Ano? Ano. Můžete prosím na chviličku? Určitě. A ta s tím má společného co? Mohla byste prosím tady slečně Matějkové potvrdit, že pan Maxa už u nás nepracuje? Mm-hmm. Pan Maxa tu slečno v pravém slova smyslu nepracoval nikdy. Spíš jsem jen docházel a zneužíval práce ostatních. Nicméně tento stav už je naštěstí za námi. Pan Maxa postoupil svůj podíl panu Linhartovi a vstup do prostor Solange má zakázán. Takže tohle není legrace? Jak pro koho, slečno? Jak pro koho? Můžu vám ukázat smlouvu o prodeji. Vy mi teda chcete říct, že Roman teďka nemá vůbec nic? To není úplně pravda. Roman má problémy. Jsem to viděla. Jsem to vždycky věděla, že tohle s ním nedopadne dobře. Soucítíme s vámi, slečno. Nemáte kapesník nebo něco? Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.